Děkuju, tohoto je o mým tátovi. Je tady spousta lidí ve věku mýho táta. Můj táta nosí tričko Mogwai. Já jsem mu říkal, máš dobrý triko? On říkal, co je? A je tady spousta lidí ve věku mýho táty. Můj táta věřil v lepší svět. Když někdy respekt neměl, tak si ho vyrozil, možná, že věřil v lepší svět, který se nepovedl. Keci nezveřejnitelné strany posrání, kolik let už vlastně známe chuť svobody a teď se mu chce zvracet, když slyší cinkat klíče. A mě 32, mám jenom, co jsem nechtěl. Tvář jsem si nevydal a nesouhlasím s osudem. A mají pro mě i smrt a to se mi taky líbit nebude. Ale možná přijde dřív než válka. A je to v té mlze aspoň nějaká jistota. Tomu se říká radost ze života. Ve pátým patře město mám jak na dlaní, sběrna nezná rozdíl mezi gáči a cikány, vzácný kovy aspoň tady roztrtili okovy. A mě 32, ale ta, co jsem slyšel, a dost taky ne, ale nemám pocit, že o něco přišel. Říkali, že škodí zdraví sledovat zprávy. Můj děda býval blázen, tak se dají to malé. A můj dědu po něm zůstal do přískanej hlé. Možná, že věřil v lepší svět. Všechny je postřílel. Možná, že věřil v lepší svět. Všechny je postřílel. Možná, že věřil v lepší svět. Možná, že věřil v lepší svět. Děkujeme.